Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Dneska mě neuvidíte, což si myslím, že nikomu vadit nebude, ale podíváme se přímo na to, co tady pod sebou nebo co tady mám dole přichystanýho. Jak už jste mohli z názvu toho videa poznat, dneska se podíváme na Shadow 2, co najdeme uvnitř balení, řekneme si nějaké základní informace, ale jako vždycky přenecháme to představení toho produktu jako takového dalšímu videu, jelikož je fakt o čem mluvit a nerad bych to tady cpal do 15-minutového videa, radši z toho udělám 5 3-minutových nebo 3 5-minutových, jak se říká. Tak, pojďme se podívat na to, co tady na nás čeká. Před náma standardní kufřík český zbrojovky. Tyhle kufříky se mi líbí se mi víc než kufříky od Glocku. Jsou pěkný s těma zlatýma zámečkama, opravdu to vypadá pěkně. Můžeme se rychle podívat jenom kolem dokola. Nahoře máme standardní logo český zbrojovky, ve spodu potom nějaký podpěrný body. Tady, jak jsem říkal, máme ty zlatý zámečky, ze spoda vlastně identicky to samý a na jedné straně byste našli IN kód, kde jsou všechny potřebné informace pro identifikaci té zbraně jako takový. Tady máme možnost uložení zámečku a co se mi líbí, tak je, jestli to uvidíte, tady takovej, možná z druhé strany, tak, tady je takový malinký zámeček a to slouží k tomu, že když to odemknete, cvak, tak je to vlastně na to, aby se vám to v tuhletu chvíli ještě neotevřelo. Já jsem to sice už uvolnil, ale je to o tom, že máte otevřený ty zámečky a vlastně vám to nejde otevřít. Musíte to tady stisknout a pak až to otevřete. Tak, začneme touhletou vrchní stranou, co bychom tady našli. Máme tady nějaký návody, průkaz zbraně. Máme tady nějaký návody, nějaký základní informace o tom produktu a tak dál. To nás asi nikoho nezajímá. Můžeme si to vrátit zpátky a posunout si to pěkně na tu hlavní část, která nás tady zajímá, předpokládám všechny úplně nejvíc. Zlatý hřeb si necháme nakonec, pojďme se podívat, co tady máme. Kromě toho, ve spodní části standardní protahovák, potom čistící kartáček, který je z nylonu, má pěkně takhle ochráněnou špičku, abyste si nepoškrábali nic v hlavni, což se mi líbí. Tady v této pravé straně máme 2 pytlíky, v jednom je sada imbusů a torxů, je to například na výměnu střenek a další operace s tou zbraní jako takovou. A pak tady máme ještě jeden pytlík a tam bychom našli tyhle nárazníky, se to zkrátka, každý tomu říká trošku jinak, a jsou takový ty malý plastový pryžový nárazníky, které jsou na vratné pružině jako takový. Můžeme si ukázat potom, až budeme dělat rozborku téhle zbraně. No a samozřejmě to, na co tady každý čeká, samotná Shadow 2. Shadow 2 je opravdu výborná zbraň, je to zbraň, která se český zbrojovce opravdu povedla, je to vlastně jenom vylepšená verze 1, tam je verze 2, těch změn tam je udělaných poměrně dost, nicméně nejhezčí změna je asi právě v tom vzhledu jako takovým, samozřejmě menší zdvih, lepší ergonomie a tak dál. Nicméně myslím si, že to se jim opravdu povedlo. Dostaneme k tomu 3 zásobníky, jeden, druhý, třetí máme ve zbrani. Zásobníky jsou na 19 stran, jsou takhle pěkně niklový, nahoře mají podavač, který je modrý, což je super, jelikož pak krásně vidíte, pokud samozřejmě čistíte, tak pak krásně vidíte, že už vám došly náboje. Dole je tato zvětšovací bodka, která nám to právě zvětšuje +2, tady to máme napsaný, takže máme jen jednu druhou, asi je takhle sem. A třetí, jak jsem říkal, už přímo v té zbrani jako takový. Tak, vytáhneme si zásobník, zkontrolujeme, že je všechno tak, jak má být. Hodám stěna do stěny rána jistoty a můžeme se na tu krásku podívat. Jak jsem říkal, Shadow 2 je opravdu velice povedená zbraň, co se týče hobby, ale především co se týče sportu. Český střelci s nimi dosahují opravdu pěkných výsledků. Stále je to pistole samonabíjecí kategorie B, 9 mm Luger, opravdu krásný kousek. No, jak jsem říkal, tyhle nárazníky jsou potom v téhle části, kde je vlastně vratná pružina opřená. No, je to kráska.
Těším se, až na ní budu dělat prezentační video. Zastřílíme si s ní, ukážeme si, v čem je vlastně dobrá, v čem je lepší než konkurence. Je to sice maličko těžší holka, ale samozřejmě v případě, kdy chceme z ní soutěžit, tak je to jenom dobře, jelikož se ten zpětný ráz má aspoň kam rozložit a samotný ten SADA mechanismus tady funguje poměrně pěkně, takže určitě se na to podíváme. Tak přátelé, to bude pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost, to byl krátký unboxing, abyste věděli, co všechno vlastně dostanete s tou parádní zbraní v balení. Opravdu oceňuji, že tady máme 3 zásobníky, jelikož pro jakýkoliv sport je super, především samozřejmě pro nějaké los IPSC, je super, čím víc zásobníků, tím líp. Ten zásobník stojí, myslím, něco kolem 1000, něco přes ní, 1. No, přátelé, ještě jednou se loučím, mějte se krásně a já se na vás budu těšit někdy příště u dalšího videa. Takže čus!